zbrania spłynie. O, macie tu. First aid, ale a ten antidote. Mám klobouk, haha. Ve stínu vidím. U tvýho stínu vidím jenom, že máš zbraň na zádech a zbraň v ruce. Já to vidím u tvýho taky, no. No. Jo, když se natočíš víc v jiném úhlu, tak vidíš celý můj stín. Hlavně, že koukáme na zbraně a nekoukneme se, kde vedle. Ježiš, ale furt nefixnuli ten jeden náboj, takže musím dobíjet. Tyjo, tady je zombíku. Já chci rypnout. Pojď, mačetou dostaneš. Tyve, já si jdu nejdřív pro těch 50 sklů. 25. To je tam. Zombíku, zombíku. Je rozříznutej. Kde tady tank? Tak. Kde je další? Tamhle, 40, mezi 30 a 45. Tak jsou v rány zrovna. Tady se odsud leze ven. Lezu nahoru. Co se tam plazíš? A kolem těch rangů bej. Aha, okay. To se nepovedlo. O, nemám ruce mačetu. Co, ty vole, já nemusím to ani natahovat, ale já to na rán. Jdeš pro boha. Jo, ty jdeš tomu druhýmu, aha. Ty, to je randál. Lovička. Už ne. Hopla. Jsou psi. Bravo. No nějak daleko, ty vole. Jo, on je jenom pavouk, aha. Tak to chceme. Ale no tak.
to fakt nemusím natahovat, tak to je dobrý. Jak to, že nemám staminu, ty vogo? Jo, skákání ubírá staminu, aha. Jo. Tam budem. Mám metky, když tak. To ti bude k perdu, protože chcípneš na jednu ránu. To je jedno, ale když zvedne. Tam, že tam do té budky, ježiš, tam je tank předtím, ty vole. To fakt dali ten spawn úplně u toho, ty jo. Mě zabije to, nechci zkoušet tou mačetou. Kde je nějaká lanterna? Se to projí. Na další tán. Tady je lanterna. Hep. Ámí. Sakra. Tak házím po něm parkán. Mám tě upřené tvár. Čisto je tank. Aaaaaa! Good game, prej. Cože? Dva tanci. To utečeš. Utíkám, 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 hele, lanterna, tak pojď. Já už jsem mý psal. Tak kde jste tanci? Chytej! LOL, ono to, když to díš, ono, ono to nefunguje! A co jsi čekal? To šlo, vždycky jsem podpalil vodu. Wow. Musím natahovat pro jeden kill, nebo ne? Nope. Odbít jako prase. A sakra. Dobrý den. Dupačky, a tam je ten mega, levička. Vezmeme si, jak já nevidím, jo počkej, tohle je hlava. Ne, nema, jo? To vepřeju byla hlava, no. S vlasama. Ježiš, tady je spider, aha. Tak to jo. Co kdybychom podpálili spider, je tady někde to, jo? Jako to jsou 50 expů, ne, za spider? Teda 50, tak já? A kilo je za bounty. Jenže
že jako se nechce jako začínat první tě. Hele, hele, lanterna. Ale tam budu zkusit jít podpálit, to by mu mohlo dát hodně. Pochybuji, že pouček bude mít rád ohýnek. Jo boha, kde je? Nevím. Já se bojím. On je v kterým patře. Někdo střílí. Ale kde je? Kde je? Jo, nad tebou, ne? Ty vole. U mě! Bacha, hážu, bacha. Ty vole, to nejde trefit. Mě dal na jednu ránu skoro všechny životy dolů, jo. Teď máme dva bary zasraný. Já jsem asi skoro ryb. Já nevím, půjdi ven, spoceď. Teď. Ježiš, já půjdu, utíkám naproti. Tve, ten tě čistuje jako svině. Trefil to, jo? Ty jsi zapálil! Já vím, ale co by zbývalo? Já už jsem uhašený, já jsem pod barákem. Na mě skočilo, povolil mě, ty. Jo, to bolí, no. Pavoučku. Máš ten medky? Mám, počkej, jenom to po něm ještě švihnu. Já ti bo, já nevidím ten rychlej, ty vole. Já jsem teď upálený, takže to nejde heal. Mně to nejde teď healnout. Tak to nejde. Mně to možná nepůjde už healnout. Tak tam moc nechodeme, jo. No, on nepřímo jde mnou. Healnul jsem tě? Ne, ne. Nejde to ještě. Jo, tak ty tam máš tam to, no to ještě nepůjde, no to chvíli trvá. Já ho nemám rád, tady je další. Kde? Nemám tušení. Ale už se sem chystej další. Jo, tady je. To nejde, to je ten rychlej. Je no. Ale ten mohem mu dobře bere. Na mě nebo na tebe jde? Já nevím, kde běhá vůbec. Je nahoře asi. Nahoře, no. Se bojím spíš, že si někdo za chvíli přiběhne. Jako. Ty vole, tady je. Mohla si mě pomalit, ty hajzle. A sakra, tady je. Ale nikdo asi to. Toho koně tady vedle vyplašil. Jo, já se tady podívám. Já tady koukám spoza bráku. Ten pauk je hrozně v održku proti Butcherovi, co týče hráčů. Ale dobrý, dva hity dostal celou. Tam ti můžeš utíkat, tak to nevím. Já koukám spoza bráku, ale nikdo nevidím. Ale dobře se mu naložil teďka. Au, jed! Ty vole, ten dává! Seš. Ty vole, on je nad rybou! Jsem mu naložil asi pět ran, ale jsem skoro bez nábojů. Tady dole byly náboje. Já jsem možná za... Já jsem furt pojznutý, já si dám ten antidoid. A, já tě nevidím. Já se bojím, já nemám rád tvoje. Tady je. Já taky ne, ale ve hře mi nevadí. Ty mě zase nakazil, hele, to stříš ty? Jo. Do sebe. Jo, hele. O, tady je poison. Já musím čekat, já na to se asi mám ten antidote. Banishovat? Jo, banishovat. Tady je nějaký pick, tyhle, tohle docela. Potřebuji náboje, ale. Tady byly 7. Díváme se škvírou, jestli nikoho neuvidíme. Ježiš, ty dveře otevření tady, to se mi nelíbí moc. Tady je super škvírka, ty vole. A je tam dobrý, že tam je ten velký tank, takže ten když se splačí. Už to podělám dal. Já jdu nahoru. Oh, ammunition. Nice. Ty vole. Po tobě? Ne. Tak to bylo po mně? Pravděpodobně. Ale teď nevím odkaď. Co to bylo? Nevím, někdo hodil flash bombu.
Jo, někde chodí tam znovu. Jo, jsou. Jo, vidím. Kde? Venku. Teď je přímo přede mnou na NEčku. Jsou tam dva. No to nejde prostřelit, tahle tam mezera do prdele. Jsou tam, ty vole. Kde seš tady, jo? Tady, u toho. Já tam viděl právě skrz třeba, oni nešli prostřelit, ty jo. Jsou u toho koně. Právě, a ten je tímhle směrem. A? Jo, tady je, vevnitř. Tady pode mnou. Viděl jsem ho, proběhnul. Teď čurá. Má, tyve, ten dostal hitu. Dal jsem mu hit. Já taky. Mu hit. Já už za mnou. Děláš si prdel? Jeden je mrtvej. Já taky. Je nahoře tam, u mě. Nabíjí tady. Ty vole. Mrtvej. A já tady ležím nahoře. Dělej. Já myslím, že jdou další, ty vole. Jo. Jdou. Potřebuješ heal? Na. Dalo ti to? Jo, paka. Jo, jdou další někde, ty vole. A tady zůstanou tady opony. To nemůžem hnedka vyběhnout, ty jo. Ne, no. A teď fakt nic neslyším jako. Já taky ne. Zas. U toho koně jsou zas. Tady je ten tank, chodí dole. Já se tady tou zástěrou, ty jo, tady to je docela dobrý. Tady nic moc vidět není. A tady tím směrem chodí ten tank, takže ten by to mohl mít pokrytý. Tamhle vička, která by to taky... To je dobrý, ale že jsou takhle teďka u těch klů auto tolik docela dost mobek. Jo no. Tady z té strany nic není vidět. Oni čekají někde. Hele, já zkusím dojít zavřít ty dveře zas. Dobrý, jsou zavřený. Tady jsou jediný dveře, tady ještě pod les vlastně. Ne, tam jsou asi tři dveře. Tam na tamtý straně jsou taky a tamhle taky. Tady není žádný vykouknutí do pečic. Tady jedině vyskočí. Tady je vyskočí na ty. Tady je vykouknutí tady dobrý. Tady můžu vyskočit na ty a kouknout se. Tamhle chodí tam. Tady už bych spadnul dolů, ty jo, škoda. Sráda, tyve, tam budou venku tyve dva týmy na nás čekat, vole. Já tady z té strany nikoho nevidím. Můžu být kempy úplně kdekoliv. Takže někdo tady určitě ještě. To jsem slyšel toho koně. Nebyl to ten tank u toho koně? To ne. Tady střechou není nic vidět. Ježiši, kde jsem? Já jsem nemůžu... Nemůžu vyskočit, tak jak já musím dolů. Jo, tady to jde ještě podlíz, co? No to je održka, tam nevidím ani hovno. Jo, ten, lol, tenhle ten propad, jo, tam je tvoje.
Počkej. Jak to, že ta mrtvola propadla, nebo je tady nahoře ta mrtvola? Ne, tak asi... Je tam. Jo, on propadl asi tady tou škvírou. Jo, a jak jsou na tom extraction point? Ty vole, blbě, vole. Ten extraction point, když je kempeny, má dělat nějaký zvuky. Takže když tu... Jo! Ne, to je tank, co? to je tank. Já jsem viděl jenom nohu, ale to je tanková. Tímhle směrem to nevypadá, ten tank by se splašil. Já zase vyskočím na tu střechu, jestli tam uvidím někoho. Jo, tady jo. Jo. Taky dobrý, no. Tyhle, tamhle kempa jako svině, to kdybych byl tamhle v té situaci, jdu tamhle do toho vedlejšího baráku, tam je krásně vidět sem. A jo, tamhle ten tank. A ještě tam je slyšet Vička. Jo, Vička ani někde nalevo od něj, no. Tyhle, tohle je taky dobrý. Tamhle je kůň na Nortu. Hej, asi... Vidím. 45 za stromem. O, střílí a druhý někde N. Jeden je nalevo, druhý napravo, viděl jsem je tam sráče, jak nás tam kempej. Ten se tam plazil v křoví, ty vole, ale bacha, moc tam jeden střílí zleva, druhý zprava, takže to můžeš jednoduše dostat. A nejhorší, že já od nika tínu moc nevykouknu. Jo, no, tady není kde vykouknutí. Tady prostě nejde se podívat inudy, ty vole. Nejde, no. To je hrozný, no, nemůžu jít na to jedno místo, kde vidí. Na tohle nejde vyskočit. Tam je ten tank. A to je všechno. Ty, já mu 17 minut, jo. To bych je musel úplně nějak celý jakoby obejít, tě. A nevím, no, zkusit to, že na ně vylítnu. Z toho podlezu fakt není nic vidět. Tady nikdy nic není. Ale já jdu ven, já to zkusím obejít. Já je zkusím sníky obejít. Nejde to vyskákat tady. Já nevím, kde byl ten na levý straně, ty úplně. Ale to nejde vyskákat, kurva. Nejde to tady vyskákat. Já se tady seskočil dolů, jak debil. Je škoda, že to tady nejde vyskákat. Ty jsi viděl střechu, jo? Jo. Já tě vidím. Tady kde je ten buzerant? Tady někdo u mě chodí, ale nevím, jestli to je zombík nebo hráč. Já se zajseknul. Děláš si prdel, rip. No. Dobrý. Vod, jak to, že to tady hoří, pro boha. Já nevím, kde jsou, ty jo.
kam šli. Si to taky celý neobcházejí. Ty vole, jsem se lek. Stavě. Siska. Nebo budou v týhle velký boudě. Či nebo to už je ta boudě, ne, není. Ty jsi šel dveřma? Ne. Jo, tam těma dole, jo, těma dole, jo. Jsou tady otevřený. Dole napravo, jo. Ty vole, jsem se lek. Tam je ta vička. Ty kam šli? Jsou někde zakempený. Se museli někam přesunout, ale... Ale kam? Nebo jestli nešli, nešli kempit extraction, ale... Že to vezmem to a ty oni vylezou, to je úplně jasný, tě. Tady nikoho nevidím. Jo, hele, a tohle je dobrý flek. Ty vole, tady je dobrý flek, jak svině teďka mám. Ok, já to jdu vzít. To brát. To když už tak oba naraz, počkej. Třeba vylezou, víš co, když to vezmu. To je, no tak to můžeš vzít tak jako tak, stejně, vědějí, že jsme tam. Jo, to je ta vička, já, že se tam je doplíší. Skvěle je tak detailnatý mapy, že fakt můžou být schovaný kdykoliv. Nic, nebo to prostě risknout, no. To teď jsem i dost dobře na odstřel a zatím jako žiju. Nikdo není. Dobrý, já jdu dovnitř, co vzít. To je 175, 175 vlastně, když to, když je jenom jeden ten, nic, tak všechny tam... jsou dole, jo, okej. Okay. Pěkně na hovno, ty ne. Tak jdem někam. Kudy? A jdu tady pod tím. Asi prostě sprinty, nevím, no jestli doprava vzít to po konci mapy. A jdu k tobě. A kde se tam k tobě dostanu? Ale tím spodem jsem šel. Já taky. Pojď. Jdu. Už tady jsou ty skupy. Tady je zombíku. Už tady jsou rány. Už to už je asi jedno. No oni tě uvidějí, takže má to jedno.
plíce vlevo dole? Já no. Nějaký trošku ta stamina nějak jinak udělaná. Ježíš, to je hluboký do prdele. Ty vole, teď jsme na odstřel. No, to bude tak hluboký. Chapel of Madonna, no jo. To je zombík, ten. Ty, já si nechám nám zpět staminu. Vyšel po straně. Aby jsme si nemuseli chránit levou stranu aspoň. Já řídíme k konci mapy. Tam je ten zombík na tom, ty vole. Tenhle neumí slíst dobrý. Jdeš po silnici, jak nějaký. A jedu do lesa. Ale čekovat teda zvuky, jestli ho nikdo nekempí, ale nevím, na jakou vzdálenost to funguje. Víš, jestli to lidi znají, tak budou kempit. Nějaký zombík asi. Budou kempit o trošku dál, ale... Lesika. To je zrovna ta loďka, jo. Kde to sakra je? Tam je konec mapy, ne, ne, tady. Že kde to je tady vevnitř? Já nevím. Žádný zvuky jako neslyším, jo. Nějaký podezřelý, takže... Ty vole, se sem lek, tam vylez zombík ten. Někdy, že tam to vysrali, tam ty dva. Asi jo. You live to die another day. Že zrovna my z 10 lidí, ty vole, to odnesem. S těma nejhoršíma antrama. Tady je to loading kolečko nějaký obrovský, ty.